ukážem, tak se vám tady krásně rozvine taková tabulka, ve který se můžete vybrat, jako na co to bude snapovat. Většinou to jako odvozený z angličtiny, že jo? Takže tady to jsou nějaký green point, když to zaškrtnete, jo, ty end pointy si odškrtem. A tady to vajně, vezmete si nějakou tímku hezkou. Udělali to v tom orto. V tom ortopohledu, teďka jsi někde hrozně daleko, tak tady dělej to v tom ortopohledu. Orto, tak je to takový. To je jakýkoliv jiný. Jo, tak třeba tohle. No, musíš to ukliknout pravým. Pravým tlačítkem myši to odklikni nejdřív. Já nebo tak. Jo, v pohodě. Tak teď tady máte lineu, jo? A ta by vám měla snapovat jako na nějaký hrany. Ale musíš to zapnout, to snapování. Profesionál. Musíš kliknout na to tlačítko toho snapování, aby to bylo jako zapnutý. Jo, protože teďka je to jako by aktivovaný, ale celý snapování je vypnutý. Tak, teď už to je ono. Podívejte se, protože samý hrany jsou tam a to není krásný snapuje. Ale trošku zavádějící teda, jestli můžu k tomu. Pojdej. Že to snapuje vlastně ke gridu, to znamená k rastru. Je to... Tam prostě nějaká taková síť, která je tam i vidět v těch pohledech některých, to vlastně přichytává k té síti, co tam je. Ta síť se dá někde nastavit, je tam nějaký user grid a home grid, ale standardně se to moc nepoužívá, ale jenom tak jako mimochodem. Pardon, už nekecám. Jo, to je to problém. Tak už pivo, to je taky docela zajímavá věc. Když tam budete mít nějaký nepravidelnější jako objekty, třeba mě tady to vlastně všechno, tak to by mělo snapovat jakoby do těžiště toho objektu podstavě. A no, ono je to takový to je takový ten bod, jak já jsem říkal, že to vlastně určuje střed toho objektu, se kterým se dá hýbat. Každý objekt to má standardně někde jinde a dá se s tím hejbat. Je to takový to, co mi určují ty souřadnice, protože jedněma souřadnicama nemůžu určit celý objekt, ale určuju nějaký jeho střed. Ale jo, jako máš pravdu, no. Mně připadá právě, jako, že to je poměrně těžší do postavy, protože vždycky toho objektu jako dělá postavě. No, jasně, no. Ale když třeba uděláš kouli, tak tam je to uprostřed. To záleží, odkud to jako vytahuješ. Každý to má prostě trošku jinak, ale to je to prostě pivo. Jsme jako říkali, co je pivot, ale já myslím, že to je jako dost nejasný, k tomu se dostaneme později, ještě se k tomu vrátíme. Tak perpendicular, to by mělo házet zase, když tam zase nějakou tímku, tak to vás to mělo ukazovat ikonu, jakoby ten moment, když to tam chodí kolmo na něco. No, si jo, to nikdy nepoužil. Třeba tady na tu lineu, to se prostě hodí krásně v hlavu, takže pak jde odtáž, jo, a tam hodí. Kdybys to měl, asi, kdybys měl přirovnat to k autokedu, tak asi k čemu, jako? Já jsem to v autokedu, tak jako vlastně. Jo. A byste měli anglické nebo české autoked? Tak tam se to taky jmenuje snad, ne? No. Taky dostaneme příště, vertexy jsou prostě obecně jako vrcholy, to jsou všechny ty body, kterýma jsou definovaný ty čáry a později pak i ty plochy. Vy jste trošku měli smůlu, že tam máte spoustu takových věcí, které jako vlastně... Edge segment. Tak tohle by vám to mělo jako nepovat na hranu nějakého segmentu. Takže, jak vidíte,
dělám, že to je dobrý těleso na to smyslování. Ale prostě nebude to takhle vždycky na sloku toho tělesa, která je ohraničená druhořadníkem. Ale jsem se pocit, že pokud si zapnete jakoby face i edge a budete mít linku, která prochází stěnou, tak se vám to chytne i na ten průsečík. Ale tím si nejsem úplně jistý. No tý line a tý stěny, jako když bych v deskriptivě hledal průsečík přímky rovinou, tak bych to... Tak asi možná projď jenom ty, co ti jako něco říkají, co jako máš pocit, že k něčemu teďka jsou, anebo jenom řekni, co to znamená třeba. Znamená, tak každý fake to bude set prostě z plochy, jo. Takže to trojúhelníku bude asi zase. Jo, u trojúhelníku jo, no. Midpoint, jo, to jsou prostě středy, křeček. Tangenta. Jsme myslím, že má být tečná, ale nějaká to nefungovalo. No ona je, ale tam zase nějaký problém s tím prostorem. Takže tou tukeru udělat tečnu není problém, ale tady musíš to mít všechno v jedné rovině nějak, že jo, třeba v půdoryse. No, koukám, ono to stejně. Ty bys asi musel mít totiž kruh a ne válec. Jo. Tak by to možná fungovalo. Takže asi to musel mít funguje v nějakých různých. Boundingko, to je zajímavý. Když budete mít nějaký zase složitější objekt, ale třeba, tak vám to snapuje jakoby na kvádr, kterým je ten předmět ohraničený. Vlastně i na jeho síť nějakou a grid line, třeba grid line, to je to samý jako grid point, to jsme se ten bounding box, tam je to asi daný tím, že tím se dá vlastně přichytávat na maximální Z a Y a X a minimální Z, Y, X toho objektu. Že vlastně se to dá takhle jakoby zarovnat, že když chci udělat krychli, která se dotýká válce, ale aby se jako vlastně ten roh nedotýkal, tak to můžu takhle, ale je to, já jsem to nikdy nepoužil, ale je to jako asi, ono je to pak asi třeba využitelný v nějakých jako nějakým programování nebo tak. Tak jo, díky, tak super.